Naším dalším cílem budou Železné hory, konkrétně pak vesnička Kraskov, odkud jsme před časem vyráželi do divoké Hdvičiny Rokle. Tentokrát jedeme za Alešem Navrátilem. Od malička obdivoval kovářské řemeslo a tak se mu i vyučil. Po listopadu 89 Alešova rodina dostala zpět pár hektarů polností a tak na kovařinu nemá tolik času, kolik by si přál. Reportáž Nezačneme v kovárně, nebudeme obdivovat svalnatého statného chlapa s neuvěřitelně těžkým kladivem v ruce a čmouhami ve tváři. Aleš totiž žije dvojím životem. Svůj čas dělí mezi kovárnu a rodinnou farmu. Pečují o stádečko dojnic a telat, nechybějí ani čuníci, kteří jsou ale na rozdíl od krav chováni na maso, a tak příští zima bude jejich poslední. Nicméně do těch dnů se budou mít dobře. Mimochodem, kravky si lebedí ve chlévě z roku 1847, ale brzy půjdou do nového. Aleš je optimista. Ten venkov se opravuje, je hezčí, je mnohem hezčí, není tak špinavej, není tak šedivej, jako byl kdysi před těma 20 lety, a lidi o ty svoje domy dbají víc, mnohem víc. Je to těžký, ale kdo se nebojí práce, komu nevadí ta čistá práce na tom venkově, tak asi není problém. Aleš, čtyřicátník, se narodil do hospodářství. Jakmile má trochu času, utíká do kovárny, která je jeho druhým domovem. Nejčastěji v zimě, kdy je venku méně práce. Na jaře mě sluníčko vytáhne do polí, do luk, do lesa, a tam dělám strašně rád. A když už je podzim a začne pršet a začne být zima a plískanice, tak mě to zase táhne do kovárny, do tepla. To, co se mě tady v té hlavě honí, tak tam vlastně to tvořím. A už je to pěkná řádka let, vždyť to byly pohádky, dětské filmy, díky nimž se v jeho dušičce uhnízdil nápad stát se mistrem tohoto prastarého řemesla. A tak se jim taky vyučil. V minulosti bývali kováři váženými obyvateli obcí, jejich práce bylo na venkově potřeba a nejinak je tomu i dnes. Dělám brány, branky, ploty, bříže do oken, opravu motyky, sekery, prostě co kdo tady potřebuje, tak to vlastně opravím a nebo vyrobím. Kovařina je dřina, hodně ruční práce, občas pomoc bucharu. Teď zrovna Aleš z pásku oceli vyrábí kování na vrata. Dva páry, jeden jako druhý, a přesto každý originál. A přitom to netrvá nijak dlouho, v kovárně se totiž musí kmitat. Jak se říká, kout železo dokud je žhavé. Dřív se ve výhních topilo dřevěným uhlím, které hoří v podstatě bezezbytkově. Dnes se používá hlavně drobné kovářské uhlí. Má velkou spékavost a tak vytváří jakousi krustu, v jejímž nitru se udržuje potřebná teplota. Alešovou největší láskou jsou historické zbraně, třeba tento keltský meč. Materiál na tu zbraň používám kvalitní pérovou ocel, takže ta čepel, když se zakalí, je pružná a drží své ostří. Bohužel tuhle tu možnost staří Keltové neměli, protože ty ocely nebyly tak zušlechtěné. To bylo surové železo. Dneska už máme zušlechtěné ocely. Výroba takové zbraně zabere tak 3 dny. O den déle pak třeba renesanční jezdecký meč pocházející ze západní Evropy 16. století. Ochranný koš je hodně zdobný a je vlastně uměleckým dílem. Kovář si s ním musí vyhrát. Zbraně dělám vlastně pro šermířské skupiny, kterých je tady v Čechách už zaplať pánbu dost. A nebo to dělám lidem na stěnu, ke krbu, jako parádu, dekoraci. Když budete projíždět Kraskovem, tak se zastavte, své stádo i kovárnu vám Aleš rád ukáže a třeba si něco z jeho dílny odvezete. A když se urodí jako v loni, tak třeba i pytlík poctivých biobrambor.